Vilejšov je zaniklá vesnice v okrese Teplice. Bývala součástí obce Fláje na hřebeni Krušných hor. První písemná zmínka o obci pochází z roku 1516. V roce 1930 zde žilo 228 obyvatel. Po odsunu německých obyvatel se stal Vilejšov chatovou osadou. V roce 1955 byla obec z důvodu vybudování vodního díla Fláje zrušena a její obyvatelé byli nuceni se vystěhovat. Dnes lze v místě vesnice nalézt pouze zbytky původních domů. Prostor bývalé obce je postupně zalesňován. Vilejšov byl založen pravděpodobně ve 14. století. V roce 1516 je poprvé zmiňován v písemných pramenech jako Nová Ves. V roce 1784 byla obec přejmenována na Vilejšov. Obec byla zemědělská. Obyvatelé se živili především chovem dobytka a pěstováním obilí. V obci se také nacházela pila a mlýn. Po druhé světové válce byli němečtí obyvatelé Vilejšova odsunuti. Obec se stala chatovou osadou. V roce 1955 byla obec z důvodu vybudování vodního díla Fláje zrušena. V roce 1955 byla zahájena výstavba vodního díla Fláje. V rámci stavby bylo nutné vybudovat ochranné pásmo, do kterého spadal i Vilejšov. Obyvatelé obce byli nuceni se vystěhovat. V roce 1961 byla obec oficiálně zrušena. Domy byly zbourány a jejich materiál byl použit při stavbě vodního díla. Dnes lze v místě vesnice nalézt pouze zbytky původních domů. Vesnice je rozkrádána detektoráři a decimována. Byl zde v roce 2022 nalezen poklad zlatých mincí detektorářem z Vojnic u Lounska. Ten si však vše ponechal a rozprodal na aukru v řádech 100 tisíců korun. Do dnešních dnů nebyl nahlášen. Prostor bývalé obce je postupně zalesňován. Děkujeme všem našim věrným odběratelům. Budeme rádi za veškerou vaší podporu. Sdílení či nový odběr. Nostalgie historie v pohledu.